Start do uplynulé sezony byl pro Třinec hororový. Tým ale zabral. V základní části skončil druhý jen o 2 body za Libercem. Právě Tigry nakonec oceláři trochu překvapivě přetlačili ve finálové bitvě a zvedli nad hlavu mistrovský pohár. V nové sezóně je tak čeká těžký úkol. Já si myslím, že hodně lidí spojí obhajobu titulu, což si myslím, že asi není úplně tak na pořadu dne, protože každá sezóna je těžká. Všech 14 týmů, včetně nás, jde o té sezóny s tím, že ten titul chce urvat, takže si myslím, že pro nás čeká tak těžká sezóna jako všechny ostatní, takže si myslím, že nová výzva, nová sezóna. Nová výzva čeká také na Tomáše Kundrátka, který se do Třince vrací z Davosu a měl by být jedním ze základních stavebních kamenů ocelářské obrany. Zlákal ho prý hlavně vítězný duch třineckého mužstva. Skvělý tým, je tam skvělá parta, hlavně je tam ten takový bojovný vítězný duch. Znám to tam jak kdyby odmala, vyrůstal jsem tam a od 14 let, pak jsem šel pryč, ale jsem moc rád, že jsem dostal šanci a že můžu hrát za ně. Známá sportovní pravda říká, že těžší než titul získat, jeho obhájit. Třinec bude v nové sezóně čelit smečce ambiciozních protivníků a dobře to ví. Je tam Brno, Sparta a já si myslím, každý tým je hrozně moc těžký a je to jenom na nás, jak my se s tím popereme a zvládneme to. Budeme se soustředit hlavně na sebe, ne na ostatní a budeme makat a budeme od toho od prvního zápasu. Což by se mistrovi při vzpomínce na neslavný začátek uplynulé sezony náramně hodilo. Já doufám, že se změní od první boli a vlastně mistrovského zápasu, že zase to nebudeme nechávat až někdy do října nebo do listopadu, ale nemění se, protože se nemění ta chuť a ten hlad po tom hokeji tam bude od začátku. Oceláři přišli po sezóně o oba gólmany Hrubce s Hamerlíkem, ale už s předstihem bylo známo, že budou mít více než adekvátní náhradu. Uvidíme, jak to bude Patrikovi Bartošákovi v té bráně, ale určitě má kvalitní náhradu vlastně v podobě Peti Kváčí, takže ta kvalita tam určitě je to, co přišla k nám. Náročné časy znovu zažije hlavní kouč Václav Varaďa, který kromě třinecké lavičky šéfuje i reprezentační dvacítce. Mužstvo si tak občas už v přípravě muselo poradit bez něj. Anarchie tam nepanuje, protože všichni jsme profici a všichni víme, že makat se musí, když tady ten trenér není, protože přece jenom informace nějaké určité má o trenéru, takže si nikdo nedovolí vlastně to vypustit, že tady Venca není, takže vůbec nezáleží na tom, jestli tady samozřejmě Venca je nebo není, makáme pořád stejně. Zdá se, že třinecká saň mistrovský pohár ze svých spárů jen tak pustit nechce a dělá proto vše. A přání hráčů pro nadcházející sezonu? Ať dáváme co nejvíc gólů a hrajeme zodpovědně z obrany, máme skvělý brankáře, takže hlavně ať nám to tam padá a ať to baví fanoušky. Já si nebudu kladat malé cíle, prostě chceme zase ten titul minimálně obhájit a mužstvo na to máme. Máme všechno vlastně dané pro to, aby jsme ten titul eventuálně obhájili, ale samozřejmě ty cíle si klademe nejvyšší.